Modlitba za oběšence. Nejvýznamnější dílo Hippolyta Soběslava Pinkase, českého umělce, náležícího do první generace českých umělců působících ve Francii. Umělec byl výjimečný tím, že jako jeden z mála dokázal držet z české society s francouzskou tehdejší avantgardou krok a společně například s Edvardem Manetem, s ním studoval u Tomase Kutýra, vystavoval na několika salonech. Modlitba za oběšence vznikla jako dílo, jako osobní pocta blízkému příteli Pinkasovu, umělci Josefu Vélimu, který spáchal sebevraždu a kterého Pinkas namaloval do horního rohu. Peripetie samotného obrazu je zajímavá tím, že do dnešní doby se oběšenec nedochoval, neboť umělec, aby obraz mohl prodat, následně ze svých realistických pozic ustoupil a oběšence zamaloval.